Takže to říká on. No. Tak čau, my chystáme, nebo spíš Michal chystá akci na Okoři, my tam budeme hrát, těšíme se na to, protože festivaly na Okoři, kam je dlouhá cesta, máme rádi a moc se tam těšíme, včetně tohohle z toho opičáka. 29. května v sobotu, čau, o 14:30 do 13:30. Čau, tak určitě přijďte, je to sobota, 29. května, o 14:00. Tak já už se jdu na Okoři, jasně, čau Davide, tak všichni přijďte, ahoj.